Může se vlastně vyprodat e-kniha. Ahoj všechny, zdravím a mám tu opět jeden z vašich dotazů, tentokrát i od sledujícího podporovatele, za to moc děkuji a vám všem ostatním doporučuju tady ten kanál sledovat a případně se podívat, jaké jsou možnosti jeho podpory, pokud vás baví tento můj content nejenom o knihách, biznisu a co o společenských tématech, ale prostě o všem, co mě připadá zajímavé, byť kolem těch knížek se točíme teda hodně. A máme tady právě jako skvělou otázku. Zajímalo by mě, jak je to e-knih s nákladem. Když vyjde kniha v nějakém počtu, a vyprodá se není, je to jasný. Ale když je to, jak je to u e-knížky, si můžeme prodat nějaký konkrétní počet kusů, jak je to s licencí, kolik jich maximálně můžeme prodat. Tak samozřejmě jsou různé druhy smluv, ale pokud se budeme bavit o 99% e-knížek na nějakých úplně atypických speciálních situacích, tak u e-knížky není omezeno, kolik kusů můžete prodat. Máte licenci na určitý čas a u e-knížky je naprosto zásadní právě ten čas. A on obecně u e-obsahu je dost zásadní většinou to, dokdy vám trvá ta licence, to konečné datum. A u e-knížek se opravdu hodně hlídá. Můžeš to prodávat třeba do 10.7.2025 a už 11.7. to prodávat nesmíš. A to bývá jako velmi přísné. Samozřejmě můžou tam být nějaké jako drobné niance, ale v tomhle musíte být opravdu jako důslední a většina těch systémů a i těch distribučních systémů na prodej e-knížek, tak toto mývá jako základní parametr a úderem té půlnoci, kdy už se nesmí prodávat, tak knížka se ukáže jako nedostupná nebo jako vyprodaná. To záleží, jak to má ten konkrétní e-shop nastavené. Takže u e-knížek to bývá tímto způsobem. Samozřejmě, když vytváříte nějaký typ e-obsahu, a to můžou být třeba audioknížky, tak se může stát, že v rámci toho obsahu máte nakoupený třeba nějakou hudební složku nebo zvukovou složku, která mívá licence. Z pravidla koncipovány tak, že jsou na určitý počet přehrání, nebo streamování, nebo stažení. A často to bývá třeba 10 tisíc, 100 tisíc, 10 milionů. A musíte podle toho nakoupit správně licenci. To se ale týká hlavně audioknížek a situací, kdy je dáváte třeba na YouTube, nebo byste to udělali i jako fyzický produkt. Což u e-knížek jako úplně uh, nebývá. Jo. No a v podstatě se tady nemůže stát, že se e-knížka vyprodá. To by se stát nemělo. Ano, může se stát, že v té smlouvě máte ošetřeno, že ji vlastně nesmíte rozdat, nebo že, že ji nesmíte dávat pod určitou cenu, nebo že s ní nesmíte nakládat nějakým jiným způsobem, než právě ten klasický běžný prodej, jak je to zamýšleno. Tam pak bývá trochu problém a to je obecně oblast, která nyní je diskutovaná a řeší se to i v České republice a to jsou zápůjčky e-knížek. Obecně systémy, kdy si půjčujete e-knížku. Protože to není běžný prodej, to je vlastně zapůjčený, nějaký omezený čas a ty platformy na to existují a na to některé smlouvy pamatují, některé ne. Někteří prodejci práv na e-knížky se na to dívají velmi znevolí, někteří, některým to ne, nevadí a je možné tímto způsobem ty e-knižky poskytovat zákazníkům. Je to taková zóna, která nechci označovat za šedou, protože ona v těch smlouvách pokrytá je, ale zatím o tom nepanuje úplně jednoznačná schoda, jak by to jako mělo být a rozhodně se to třeba v následcích deseti letech určitě změní, protože zase existují zápůjčky třeba v rámci e knihoven A ty, ty zase mají ty podmínky trošičku jiné. A zároveň knihovna je přece jenom zařízení, které má trošku nějaká jiná specifika, než je ten běžný samozřejmě prodej v maloobchodních řetězcích nebo e-shopech. No, takže takhle to bývá. E -knih a budu moc rád, když mi napíšete vaše další dotazy, co se týče světa knih, nebo obecně biznisu, nebo e-commerce, nebo retailu, nebo něčeho, co zvázeňíme ohledně mé tvorby. Je to na vás, já budu moc rád, budu se těšit, mějte se krásně a čau!